Dlouho očekávaná novinka je tu. Cochlear přichází s novou generací zvukových procesorů, a to Nucleus 8. Jmenuji se Ilona, jsem bilaterální uživatel cochlearních implantátů a zároveň jsem zaměstnanec firmy Cochlear. První implantát jsem dostala v 10 letech vpravo a druhý o 23 let později vlevo. Nyní můžu říct, že jsem už rok oboustranným uživatelem a nemůžu si to vynachválit. Jsem ráda za to, že jsem dostala příležitost tento zvukový procesor vidět a teď vám ho ukážu. Mějte na vědomí, že tato sada se může lišit od sady ve vaší zemi. V případě zájmu o bližší informace neváhejte se obrátit na místního zástupce firmy Cochlear. Sama jsem zvědavá, jak procesor Nucleus 8 vypadá. Pojďme se na to podívat. Tak a teď tady máme zvukový procesor Nucleus 8. Teď uvidíme hnědé barvy, kterou jsem si objednala. Avšak tento typ zvukového procesoru má 6 barev, z toho nejnovější barvou je stříbrná. Teď je prostor si to vyzkoušet. Můžu říct, že je jednak menší, lehčí. No a hlavně já nosím brýle, takže jsem o to víc ráda, že ten procesor v ničem nepřekáží. Ráda bych řekla, že se jedná o nejmenší a nejlehčí záušní procesor, který je aktuálně dostupný na trhu. Máme k dispozici dobíjecí akumulátory, které jsou ve dvou velikostech. A pokud byste chtěli, tak můžete použít bateriové pouzdro na jednorázové baterie. Akumulátory mají dvě různé nabíječky. Jedna je ve tvaru písmene Y a druhá jako USB. Díky dvěma různým nabíječkám máte o to více možností, jak vaše akumulátory nabíjet. Zvukový procesor má krytý mikrofonu, které je potřeba měnit každé 3 měsíce. Balení také obsahuje náhradní krytý mikrofonu. Novinkou jsou kryty a nálepky, které jsou jak pro děti, tak i dospělé. A vlastně každý se v tom může najít to, co mu zrovna vyhovuje. Porovnání mezi procesory Nucleus 7 a Nucleus 8, novější procesor má označení IP rating 68. V případě, že by vás s procesorem zastihl déšť nebo by vám spadlo do vody, nic by se mu nemělo stát a měl by nadále fungovat. Pokud byste si chtěli zaplavat, je k dispozici sada Aqua Plus, která vám zajistí úplnou vodotěsnost. Bez čeho si už nedokážu představit život je bezdrátové příslušenství True Wireless. Mezi moje nejoblíbenější příslušenství patří TV Streamer a Minimic, které používám při pracovních hovorech anebo ve svém volném čase při sledování dokumentárních filmů. Tato bezdrátová příslušenství jsou kompatibilní s novým procesorem Nucleus 8. Jsem zvědavá na nový zvukový procesor a těším se na všechny zážitky, které mi přinese. Díky tomu, že je N8 menší a lehčí, myslím si, že se dokáže sladit s mým aktivním způsobem života. Když běhám, mám ráda, když slyším obyčejné zvuky, jako je šoupání bot, anebo naopak streamovanou hudbu z mobilu do procesoru. Funkce Forward Focus v kombinaci s novou generací Smart Sound IQ Scan 2 mi může pomoci lépe komunikovat v rušném prostředí. Tak jako s předchozím procesorem je možné streamovat z kompatibilního zařízení Android anebo Apple. S Nucleus 8 si myslím, že budu mnohem více ve spojení než kdy dříve. Tento procesor je připraven na technologii Bluetooth LE Audio, což je nová generace Bluetooth připojení, tedy napojení zvukového procesoru v reálném čase, na hromadných akcích či veřejných prostorech a všude tam, kde je dostupná funkce Overcast. Jednoduše řečeno, takové čekání na vlak nebo sledování filmu bude o mnoho příjemnější. Pokud váš záušní zvukový procesor Nucleus 8 zaujal, kontaktujte svého místního zástupce firmy Cochlear nebo napište komentář pod videem. Rádi bychom od vás slyšeli, co si o novém procesoru myslíte. Děkuji, že jste se mnou zůstali u celého videa.